Dnes večer v 18 hodin Řecko-Česká republika, utkání skupiny A, mistrovství Evropy ve fotbale. Soupeř, kterému jsme roky nedali gól, tak ten nás čeká. Ten poslední dal ještě výběr tehdejšího Československa. Bylo to v roce 1984. Na přátelském utkání se tehdy prosadil Jan Berger. No a s čím na Řeky nastoupíme dnes, tak to už je otázka na manažera české fotbalové reprezentace Vladimíra Šmicra, který je teď ve Vratislavi hostem Petra Hrčky. Pánové, dobrý den a máte slovo. Přejeme hezké dopoledne z Vroclavy. Diváci 24 teď budou mít možná unikátní možnost se dozvědět úplně ty poslední informace před zápasem českého národního týmu s Řeckem. Vladimíre, hezké dopoledne. Hezký dobrý den. Tak co bude asi zajímat úplně všechny, jaká je nálada, co se děje teďka momentálně na hotelu, co kluci prožívají? Tak momentálně kluci akorát dosnídali měli od 8 do 10 měli snídani. V 11 se sejdeme na takovou krátkou poradu, kde se ještě rozebere řecký tým. Potom půjdou na procházku, po obědě budou mít trošku odpočinek a ve 4 hodiny bude vlastně sestava, kdy trenér řekne sestavu hráčům a sedeme do autobusu a pojedeme k utkání, které od 6 začíná. Vladimíre, co vůbec se honí v hlavě hráčům před možná dosti klíčovým utkáním celého šampionátu, protože pokud by český národní tým prohrál, tak v podstatě pro něj, nechci říct, euro úplně končí, protože by hrál ještě s Polskem, ale ta šance na postup do čtvrtfinále by vlastně nebyla. Tak samozřejmě víme, že po tom prvním utkání, které jsme samozřejmě prohráli, těch možností už tolik není. Víme, že v tomhle utkání, aby jsme ještě měli šanci v tom posledním utkání postoupit, musíme minimálně bodovat. To znamená buď bod, nejlepší by bylo samozřejmě vyhrát dnešní utkání, to by byla nejlepší pozice, protože v případě, že by Poláci neporazili Rusy v tom večerním utkání, tak vlastně bychom byli druhý ve skupině a všechno bychom měli ve svých rukou to poslední utkání. To znamená, že najednou by se všechno otočilo dost dobře pro nás a ta motivace, myslím, že kluci to vědí a jsou odhodlaní napravit to utkání a zvládnout ten zápas s tím Řeckem úplně jinak. Řecko, jaký je to soupeř? Vy jste byl i u toho zápasu v roce 2004, kdy jste prohráli v semifinále. Tak já myslím, že Řekové, tak jako jsme trošičku možná podcenili my v roce 2004, kdy jsme se už viděli ve finále a nakonec jsme vypadli, tak řada lidí je podcenila opět, protože oni vyhráli svoji skupinu kvalifikační před Chorvatskem, který má velice dobré mužstvo, které nám dokonce dalo 4 góly v přípravě. To znamená, že ty Řeci i ukázali svoji sílu v prvním zápase proti Polsku, kdy byli v 10 a najednou vlastně to utkání ještě měli vyhrát, protože kdyby dali penaltu, tak to utkání 100% proti Polsku vyhráli. To znamená, že určitě není tak silný Řecko jako Rusko. Myslím, že tam právě si myslím, že i my ten zápas zvládneme lépe, ale pořád je to velice nepříjemný soupeř. Jsou to hráči vyšších postav, důrazný, tvrdí, velice dobře bráněj. Protože jsme se právě přesvědčili před 8 lety a myslím, že takovou tu taktiku mají pořád stejnou. No a mají šikovný 2-3 hráče vepředu, kteří umějí ten zápas rozhodnout, nebo kteří aspoň jeden ten gól v tom zápase dají, takže určitě musíme hrát trošku trpělivějc, nehrát takový hurá styl, být trošku zodpovědnější směrem dozadu, ale potom si myslím, že fotbalově si bychom na ně měli mít. S čím vyrokujete na Řecko hodně? Když jsme dělali nějakou anketu mezi fanoušky po tom prvním utkání, tak všichni říkali, ať hraje Michal Bílek na 2 útočníky. Samozřejmě u nás je každý trenér. Nicméně není to asi o jednom, o 2 útočnících, je to o podpoře krajních záložníků. Nicméně s čím vyrokujete právě na Řecko? Tak já si myslím, že právě tyhle debaty neustálí, jestli 1 nebo 2 útočníci. Já si myslím, že na celém euru Španělé hráli dokonce bez útočníka. Na celém euru 90% mužstev hraje na 1 útočníka, že opravdu ta realita je momentálně taková, ten fotbal se hraje trošičku jinak, než se hrál třeba před pár lety. Samozřejmě já si myslím, že opravdu budeme muset chtít vyhrát, nebo my chceme vyhrát tohleto utkání. Nevím, myslím, že od začátku nenastoupíme na 2 útočníky, budeme hrát na 1 útočníka, ale samozřejmě v průběhu utkání potom trenér může udělat nějaký změny, když bude vědět, že bude potřeba a na ty 2 útočníky klidně hrát. Já si myslím, že kdybychom měli 2 světový útočníky, že na ně hrajeme, ale já si myslím, že my takovou konkurenci nebo takovou kvalitu zatím v mužstvu nemáme, aby jsme postavili 2 útočníky. Bude tím jedním a prvním útočníkem Milan Baroš, protože to je otázka, která taky hýbe veřejností. Tak já sestavu ještě jakoby o sestavě mluvit nechci, ale myslím si, že Milan v tomto zápase, co mám jaký zprávy, tak myslím, že Milan hrát bude. Když se zastavíme právě u Milana Baroše, na něho se snesla kritika už po několikáté, i po tom prvním utkání v podstatě na celý tým, ať už na obranu. Jak vůbec vnímají čeští hráči tady tyhle kritické ohlasy českých médií?
Tak ta kritika je vždycky nepříjemná. Já myslím, že kluci vědí, že nesehráli dobrý zápas, nebo spíš, že Rusové nás přehráli 4-1, vyhráli zaslouženě. Nemůžu kluky vinit z toho, že by se nevydali na tom hřišti, nebo že by nechtěli vyhrát, že by málo pro to udělali. Prostě někdy si musíme přiznat, že ten soupeř byl lepší a zkusit si spíš jako rozebrat, v čem byl lepší a zabránit tomu, aby to tam tak příště bylo. To znamená, že tu kritiku, já si myslím, že ta kritika na toho Milana byla neoprávněná. Já si myslím, že ten zápas, v tom zápase rozhodně nepatřil mezi naše nějaký špatný hráče a ani jsme ten zápas neprohráli díky tomu, že by Milan, dejme tomu, nehrál dobře, nebo kdyby tam byl i jiný útočník, nebo v tomto vůbec nebylo, tam nám jakoby haprovali, nebo tam nám chyběly jiné věci. Zkusím to pootočit. Kromě kritiky, vy se tady setkáváte i s velmi pozitivními ohlasy, a to od místních polských fanoušků. Když jsem mluvil s Františkem Rajtoralem, který hraje Gambrinus ligu, tak říkal, že na nebo na zápas běžný ligový někdy nepřijdou ani 3000. Tady jste měli na tréninku 4000 lidí. Co k tomu říct? Tak je to strašně příjemné, je to taková náplast na tu zraněnou duši těch kluků, protože samozřejmě je nepříjemný, když jsme vlastně končili zápas a fanoušci nás vypískali, tak je to takový nepříjemný, ale potom, když přijete druhý den a 4000 diváků vám tleská, že jsou rádi, že vás vidějí, tak si myslím, že to povzbudí ty kluky a to je to přesně to, co ty kluci potřebují, protože všichni samozřejmě chtějí to nejlepší, dělají, co můžou, opravdu potom se hold může stát, že někdo je lepší a tak prostě prohrajete, to je někdy realita, někteří lidi to chápou, někteří lidi to nechápou, hledají chyby kdekoliv jinde, ale to my ovlivnit nemůžeme, my opravdu děláme všechno pro to, aby jsme potěšili fanoušky, aby jsme potěšili sami sebe, protože sami chceme uspět, sami do toho dáváme všechno, ale jak říkám, taky se hod může stát, že to prostě stačit nebude a s tím se hod někdy taky člověk musí smířit. Zůstaneme ještě ve Vroclavi, vám se dostalo i velmi příjemného pozvání od místního primátora. Co vůbec opravdu říkáte té atmosféře, té velmi přátelské atmosféře tady ve Vroclavi? Tak nám se tady opravdu moc líbí, proto bychom tady chtěli zůstat ještě trošičku díl než jenom po skupinu a chceme právě dneska tu utkání zvládnout a musím říct, že ta Vroclav, že jsme měli obrovský štěstí při tom losu, že jsme prostě padli sem. Je prostě vidět, že to není daleko od našich hranic a lidi tady opravdu Čechy mají rádi. Já myslím, že i ty fanoušci, co tady pohybujou po městě, jsou spokojení, protože ten servis tady je výborný, fanzóna je skvělá. Stadion je taky přenádherný. Je to prostě, já myslím, že všechno tady je ideální. Jediné, co k tomu prostě potřebuje, taková ta třešnička na tom dortu, jsou právě ty výsledky. Ještě se zastavím u toho ubytování. Vy v podstatě bydlíte přímo v centru města, kde je rušno a opravdu velmi rušno, zejména ve večerních hodinách. Vy jste odehrál několik šampionátů i pod Karlem Brücknerem a většinou ty ubytování byly někde v ústraní. Jaký je to rozdíl z vašeho pohledu? Tak samozřejmě je to velká změna. My jsme samozřejmě zvažovali také, že bychom byli trošičku dál od města, ne přímo v centru, ale ty nabízené ubytovací prostory, co jsme měli, nedosahovaly takových kvalit jako tento hotel. My jsme chtěli taky samozřejmě, měli jsme nějaký nároky, nějaký požadavky a to žádný hotel mimo Vroclav nesplňoval. Jediný hotel, který vlastně splňoval ty podmínky, nebo tak, jak jsme si představovali ubytování pro tým, byl jenom tenhle, takže v podstatě jsme ani na výběr moc neměli. Pojďme ještě k tomu utkání s Řeckem. Zkuste ještě jednou popsat, co všechno čeká fotbalisty do 18. hodiny, než vyběhnou na trávník tady v Přehrádského stadionu ve Vroclavi. Tak teď v 11 hodin budou mít takovou lehkou taktickou přípravu, kde prostě se rozvíjí takový způsob hry, který bychom chtěli hrát proti Řekům, který na ně doufám bude platit. Potom se kluci půjdou na lehkou procházku, na půl hodinku se půjdou projít do parku. Ve 12 hodin máme oběd. Po obědě budou mít odpočinek a ve 4 hodiny se dozvědí o trenéra sestavu a pojedeme na stadion. A úplně poslední otázka k zápasu. Řecku chybí 2 stopeři. Jak moc je v taktických plánech Michala Bílka na to pamatováno? Tak ano, víme, že jeden je vykartovaný, jeden je zraněný. Si myslím, že určitě to svým způsobem oslabení je, protože když vám vypadnou 2 stopeři, tak jako kdyby nám vypadly 2 stopeři. Takže se budeme snažit se samozřejmě přes ten střed dostávat, ale oni jsou v tom středu taky hodně silní v tom, že tam mají 2 defenzivní záložníky. Tím pádem Poláci, když je přehráli, tak se většinou po pravé straně polské, takže po levé straně řecké. Centrama uvidíme, my potřebujeme, aby jsme měli ve vápně dostatečný počet hráčů, aby tam opravdu nějaký ten centr nebo ta přidávka do toho vápna byla, aby tam nebyl třeba ten útočník sám, ale aby tam bylo více hráčů
aby jsme prostě dali branku. To bude dost zásadní, si myslím, kdo dá v tomhle utkání první gól, tak mu to hodně pomůže. Vladimíre, já děkuji, že jste přijal pozvání do studia takhle v dopoledních hodinách před zápasem. Přeju hodně štěstí, ať to dneska vyjde. No a divákům 24 přejeme hezké dopoledne a je to zároveň samozřejmě i pozvání na utkání České republiky s Řeckem v 18 hodin na 4. Sice startuje v 18 hodin, ale diváci už mohou být u obrazovek v 17 hodin a 15 minut, kdy začíná studio fotbalové. Dnes ten zápas budou komentovat Pavel Čech a Pavel Karoch a ve studiu budou Josef Němec s kolegou Ondřejem Lípou. Tak budeme držet samozřejmě palce.